Reasons, excuses that we made. We found ourselves some treasure and threw it all away. Oh, what do you wait? Lidi, vítáme vás u dalšího videa, toto bude, o každém budou 3 fakty, 3. No, dejte odběr nebo like. Tohle jsou 3 fakty o mně. Takže první, jmenuji se Kevin Plzák. Druhý, nevím. Jo, kvůli každý blbosti se naštvu. A třetí, můj nejlepší kámoš je Bálin. Tady jsou 3 fakty o mně, o Bálinovi. Takže jmenuji se Filip. Pozor, jsem na holky, takže geoži, co se na to koukají, ať vypnou toto video. A třetí, to bude tak třetí, no. Mám doma kočku. Takže tohle budou 3 fakty o Lácovi. Láco, pojď sem. Proč to nejede, to prdele? Ale hej, Láco, klid, Láco. Láco, přece ty 3 fakty, nezapomněl si. Fakt? To jsem já, Láco. Vítám vás u našeho 3. Takže čau, já jsem Matěj, přivádím Laca a jsem fanouškem českého hokeje. Česko, do toho! Češi!